herečka, režisérka, překladatelka, zakladatelka divadla také svého času, pedagožka Dagmar Bláhová, to je náš dnešní host a před námi je taková hra o Jiřího Mencla. Ahoj. Ahoj, dobrý den. Já začnu samozřejmě panem Jiřím Menclem a jsem moc ráda, že ty jsi náš host a že ten jeden vlastně z vašich nejslavnějších filmů nám budeš moci připomenout, vrátit vlastně jeho Hra o jablko. To jste ty a Jiří Mencl. To se vlastně už nikdy ničím nepřekonalo. Taky to bylo unikátní natáčení s paní Chytilovou, protože myslím, že nic takového, a natočila jsem toho dosy v cizině, jsem nezažila prostě, jaký styl natáčení to byl, že prostě naprostá pohoda, improvizace, hra. Opravdu hra. Opravdu hra. Přesto improvizace, aby byla dokonalá, nějaký mantinel potřebuje. No mantinel byla režisérka, že jo? Tak si. A to tedy ne. Pojďme říct si Věra Chytilová a víme, že mantinel je jasný. Zcela jistě. Ona si prostě vybírala z těch našich improvizací a my jsme tak nabízeli. Samozřejmě byl scénář, ale v podstatě se stal takým bodákem nakonec, jo? Musím říct. To jsem nikdy nezažila. To jsem právě taky nikdy nezažila, protože jsem pracovala třeba v Austrálii nebo v Americe, tak tam vždycky ten scénář byl bambu. Rozumíš, to úplně si jako muselo jít přesně podle toho, musel to naskoušet na jistotu. Tady ne, Věra riskovala nádherně. A taky se jí to vypletilo. To znamená, když mi dala příklad nějaké jedné vybrané scény, co vám řekla a co už nikdy neřekla a jak to mezi tebou a Jirkou teda vlastně vypadalo v tu chvíli. To jenom řekla, jako že ty se něčeho bojíš, jako že ty se na něco těšíš, nebo co bylo to zadání? No tak scénář jsme znali, že věděli jsme, že třeba, dejme tomu, jsme v tom ateliéru v posteli. Tak to jste věděli. To jsme věděli samozřejmě. Tam už se může improvizovat různým způsobem. Blbosti. Vírka se začala svrdávat kalhoty, vytáhl jednu holou nohu ven. Já jsem k tomu přidala další moji holou nohu. A z toho tak vznikly takový srandičky. Prostě. Ale chápeš, to může skončit jako různým způsobem. Různým způsobem, samozřejmě. Tak ona si pak vybrala, taky jsme jednou, některé scény se nedostali do toho filmu vůbec, jak jsme jednou leželi někde na stole a Jirka šel do ledničky, vytáhl salám, takže... To řekla, že není úplně to ono, co chtěla. To přesně ono. To znamená, jak dlouho jste třeba jednu takovou scénu točili? To bylo různý, ale byly časy na Barrandově, které byly jiný, než se točí dneska, protože to natáčecí doba byla delší, samozřejmě, a nebyla tak úzkostlivě sledovaná kvůli penězům, že jo, tenkrát. Takže já si myslím, tento film taky měl podivnohé osu zase, že jo, protože samozřejmě furt, všechny její filmy se furt zakazovaly a zase znovu pouštěly a tak dále. A vím, že se taky točí na dvakrát, že si pamatuju, že scéna, kdy já jsem u ohně, kde se slíkám a jsem tam dopůtěla a Jirka tam blbne s tím jabkem napíchnutým na tyčce a já skáču u ohně, tak zrovna tahle scéna, když ji vyvolávali, protože to byla 16, že jo, na 16 mm film, to znamená, že to se nešlo točit digitálně, to se mohlo natočit třikrát, protože materiálu bylo málo, pochopitelně, no konec, že jo. A ta scéna, zrovna tenhle ten kus filmu, se dostal nějaký v ohně do toho natáčení, takže tohle se zrovna jsme museli přetáčet asi za půl roku a to už byl podzima, zima jako. Není to naštěstí na těch bradavkách vidět. Říká náš dnešní host na dvojce, herečka Dáša Bláhová. Tak jsme se krásně zapovídali, úplně, úplně vlastně tak improvizačně, stejně jako ve hře o jablko jsme zavzpomínali na hru o jablko. Ještě tam musíme chvilku zůstat právě kvůli panu Jiřímu Menclovi. S velkou radostí ho tady vlastně takhle teď jako probouzím znovu s tebou k životu. Jaké třeba dostával od Věry Chytilové připomínky on a ty? Byly rozdílné? No tak oni hlavně byli spolužáci a kamarádi, když později nějak měli složitější vztah, protože dva režiséři, že jo, dvě osobnosti, dva paličáci. Dva kohouti. Ale v tom natáčení byla pohoda. Ale já si pamatuju, jak Jirka jednou řekl, že si vím, jaký je rozdíl mezi ním režisérem a jí režisérkou. A říkal, podívej se, já ti to vysvětlím. Já když půjdu po ulici a v prostřed silnici bude ho, tak Věra půjde a schválně do něj šlápne. Ale já ho obejdu. Hezký. Vlastně teď je postelová scéna, teď tu máme historku rovnou tohoto ražení. A, jak dalece mám správný pocit, že byl cudný, anebo je to a klamal tělem, že ne? Tak já nevím, jestli byl cudný. On byl svérázný a já jsem ho měla moc ráda. Pro mě byl to takový jako bráška skoro. My jsme stejné znamení nakonec ještě. Tedy jaké? Ryby. Ale máme každý jinýho kozoroha někde. Nějakýho trkacího máme někde. Ale takže nám to jako tak jako ladilo skoro, jako při té práci rozhodně. Tak on je starší, že jo, ale zkušenější tehdy byl. Ale
cudný byl, on měl takový to, že měl ten hláseček takový slabonkej. A tak jako, to byla taky trošku jeho macha, jo, myslím si. Takový image, myslíš? Ale byl to kluk, který byl strašně skromný svým způsobem, neměl rád žádný okázralosti. Proto si taky myslím, že nechce ani ten veřejný pohřeb, jo. Asi to byl to ten důvod. Souvisí. To je jeho přání. Jo, ano, to je jeho přání. To je, co spolu souvisí. On neměl rád takovou tu ambiciozní společnost lidí, který prostě, která v podstatě existuje v tom show businessu. Ano, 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 on to tohle moc rád neměl. I když si zahrál rád, jako exhibicionista, jako to herec, byl skvělý. Já si pamatuju, že jsem ho poprvé ještě před natáčením viděla v Činohráku v Penzionu pro svobodný pány. Já jsem byla úplně unešená, co on tam fyzicky vyváděl. Jak on byl zdatný jako herec. Naprosto unikátní, unikátní. On tam jednou prý přišel zaskakovat a pak už tam zůstal jako hráč. Takže v tomhletom on měl mnoho talentů, že jo. Jako ty, Dášo. Ty taky děláš spoustu, taky režíruješ, založíš divadlo, přeložíš hru, když potřebuješ, hraješ v ní. Tak je to tak, jako mně to připadá přirozený, že to je takový, jako nosíš jeden kabát a v tom máš spoustu kapec, že jo. V každý kapce něco je. Že vlastně opravdu, možná tam vidím tu podobnost, říkáš znamení, oba každý jinde kozoroch, ale něco tam. Vzniklo tam přátelství v té hře o jablko? Určitě, jo, určitě. Jako, Jirka dokonce přijel do Sydney jednou. Já jsem byla na festivalu, co se jmenuje Sydney Film Festival. To je tam každý rok v lednu. A tak poprvé tam přijel a tam poprvé jsem viděla Skřivánky na nitích, protože poprvé byly jako vytaženy z trezoru. A to ještě bylo, já teď nevím, jestli to bylo přesně před 89. nebo ne, že ho tam pustili. Já jsem se nesměla. A takže jsem Jirko viděla překladatelku, byl u nás doma. Úžasný on, právě jak on, jaký on je, jo. To je taky příhoda, taková krásná. My jsme měli, u nás jsem udělala večeři v domě a pozvala jsem takového velice známého kritika, který mluvil o filmu a který strašně si přál Mencla potkat. A jela jsem pro něj do hotelu a mezi tím kamarádka tam dodělala večeři a což jsem já neviděla, upadlý skleněný tác s tím masem na zem. Takže se rozprnul, byl to takový to tavený sklo. Nic, večeře probíhá, najednou Jirka vytřeštil na mě oči. A já co? On jenom takhle šáhnul do pusy a vytáhl kousek střípku. Já říkám, ticho. Vysvětlila jsem mu to česky, protože jsem mluvil anglicky. On to tak jako položil a pokračoval. V klidu, nic se nedělo. Už se o tom nemluvilo. Takže diplomat elegant. Elegant. Tak tam je tohle mi zůstalo v paměti navždy. Jako, to je takový jako způsob, obraz jeho způsob vlastně. Chování. Ano, jeho obraz, že to je přesný. Že obejde výkal a mlčí o střepu, který než... Jo, to já myslím, že je velmi výstižné. Ne, že by se říznul, protože to bylo to varný sklo, jo, takže to bylo tupý, ale já jsem to nevěděla. Takže samozřejmě já jsem zbledla, říkám si, no to je průšvih. Ale nikdo nic se nedověděl, což je Jirka. Jak tě bedlivě poslouchám, tak samozřejmě řeknu ti, jaký Jirka je. Takovej je Jirka. Ještě se to nedá přehodit. Ta hýbka, ještě to brzy. Na to byl. Aha, no je a bude vždycky. Já to mám, já musím říct, že mě všichni prostě lidi, s kterými jsem pracovala, už umřeli. Všichni. Fakt, Vladimír Drhá, Jira Chytilová, Jireš. Všichni. Teďko Jirka. A to je generační samozřejmě záležitost, pochopitelně, že patřím do té generace, ale vlastně tady už není nic skoro nikdo, s kterým jsem pracovala, kdo by tady ještě po našich ulicích chodil, no. Tak. Ale třeba jim tam dobře všede. Já myslím, že jo. No a je tu s námi, je tu v přítomném čase herečka, režisérka a tak dále, to vše, co si řekne pedagožka Dagmar Bláhová na Dvojce. Nemohli jsme nezačít s herečkou Dášou Bláhovou o hře Hra o jablko, o filmu a o Jiřím Menclovi. Ale Hra o jablko měla pro tebe vlastně ještě, jak jsem se dozvěděla, daleko jako větší a daleko sáhlejší smysl, než si mohla vidět, když si to točila. Myslím v Austrálii, ona ti otevřela dveře. Do světa filmu, je to já tak? Bez toho by to nebylo, říkám-li to dobře. Asi nevíme, ale já jsem v podstatě, tenkrát byl film zakázaný, pochopitelně tady jako všechny její filmy, vždycky za nějakou dobu, a já jsem teda odjížděla v roce 80, nebo zdrhala, jak se tomu říkalo. A já jsem si v Paříži vyžádala u Gaumonta, což je velký distributor, krabici filmu. Na 16, oni mi ji dali. Kopii. A to není běžné. Není to běžné, ale oni mi ji dali a já jsem si ji odvezla do Sydney. A co jsi řekla, že ti ji dali? Nebo... Řekla jsem, že už se nesmím vrátit domů. No. A to tak jsem to si zafungovalo. Tak jsem si ji vzala a tam jsem přišla k agentovi
přišel jsem do nějakého divadla, který byl takový jako činohrák, jako připomínal mi provázek. Mm-hmm. A tam jsem se potkala s herci a ta jedna herečka řekla, hele, ty bys měla, tady bez agenta neexistuje svět, jako to nejde. Tak mě zavedla ke Simu, což byl jeden z nejlepších agentů v Sydney. Shanahan, který měl potom všechny ty Mellie Gibsony a Nicole Kidman a no jistě, Jeffrey Rush se všema, známe se všechno, to je moje generace tam na Sydney. Že všechny ty lidi znám prostě, že jo, z té doby. Tak nějak začínají, jsou všichni slavní. A on mě vzal, říkal, když se díval na ten film, přišel se podívat ke mně domů, my jsme to pustili na zeď, ten film. Fakt? Přišel se podívat a tak říkal, víte co, říkal, tady nákladový filmy na to ještě nemáme. Říkal, vůbec jsme nebyli schopni. To pro mě tak jako originální, jako říkal, ano, osobitý. Říkal, tohle by se nebyli schopni tady natočit v Austrálii. Aspoň, že mají výbornou kinematografii. Hmm. Vůbec jako mají nádherný film. A došli filmy, ale k tomu někdy? Jako máš pocit, že jako, nebo se to vyvíjelo jinudy? Jo, protože oni mají takový ten svůj bizarní smysl pro humor. Jo. Takže v některých filmech to tam se ukazuje taky. Ale tak ten film je taky unikátní tou věrou, že to je a vším prostě se stalo. Něco se někdy stane, že jo? A pak zůstane. Ano. To, co se stane, to je jako genius loci, no tak. Prostě je to kouzlo, to je magie. To kouzlo, no. Ano. No, film je vůbec magie, že jo? No takže tě vzal pod svá křídla, ty jsi skutečně teda ano, vlastně. Ano, a hned mě prosadil do seriálu, který se jmenoval Country Practice, kde jsem hrála sestřičku v takový jako nemocnici, cosi. A napsali to pro mě i. To je úžasné. No a potom teda přišla ta největší sláva, když jsem hrála v Neighbors, v Sousedé, který je seriál, který začínal v roce 85. Já jsem byla jedna z hlavních postav a hrála jsem 150 epizod. A ten seriál, dneska je to 33 let, furt běží. Šílený. No, tam už jsou taky všichni mrtví, kromě mě. Jsme to dobře pojali dneska, ale o mrtvých jen dobře. Ano, tak to je podtitul našeho blízkého setkání. Já vím, že ty jsi tam dostala taky cenu, něco jako jsou američtí Oscaři, tak i australský. Takový, ale tehdy to byl. No. Říkám dobře za film, něco o vykořenění. Nebo ano, jmenuje se Displaced Persons, vykořenění lidé, kterou pro mě právě napsal místní autor Louis Nauras. Shodou okolností, já jsem přeložila jeho hru Noc bláznu, která se po celé republice hraje teď. Teď se bude hrát ve Zlíně a hrála se v městských divadlech 4 roky, hrála se u Bezruče, hrála se na Fidlovačce. On je známý autor, dramatik a psal i filmy a pro mě napsal tenhle ten film. A za to jsem dostala právě nejlepší herečku roku 85 to bylo. No už je to věčnost, minulý století. Je to, víš, kolik vlastně lidí se snaží, ale teď nemyslím vůbec ambiciozně, prostě chtějí někde prosadit, cítí tu možnost, umějí jazyk a nejde to. A ty jsi vlastně měla vlastně to jako kouzla krásná, že to bylo tak brzy, v 80. si odešla, 85, už si dostala cenu, že to vlastně, jak to vnímáš zpětně, jako štěstí, náhodu, nebo vlastně nějakou jako energii, která to dokázala přitáhnout. Já si myslím, že taky já jsem v podstatě, poprvé, když jsem začala hrát, tak já jsem vlastně, ta country practice, já jsem tam vlastně šla za jedním, i do toho divadla jsem šla říct, že bych třeba tady něco udělala, pak jsem režírovala i v Opera House, ale v podstatě, když jsem šla do ty televize, tak jsem tam přišla a říkám, hele, tady všichni mluví nějakým akcentem. Tak proč bych nemohla já taky? Tím svým. A pak jsem dokonce dělala v ABC rádio, jsem dělala spoustu pořadů, protože se ten akcent jako líbil. Mm-hmm. Nějak. To je jasně takže okolnosti. Takže jsem hrála že třeba věc Makropolu, jsem hrála. Hrála věc Makropolu. Čapka? Ano, v rádiu. Čapka v rádiu v Austrálii. Ano, samozřejmě mnoho dalších věcí, poezii, všecko možný. Tam byl taky jeden Čech, Kovaříček, který tady taky dělal hodně v Českém rozhlase, ale on tam dělal v ABC rádio a dělal takový zvláštní pořady s hudbou, s poezií a hodně mě používal na to. To je dobrý, já na to koukám, protože mi to přijde jako ta nejlepší magie života, že se to prostě děje. No, tak byla jsem tam 20 let skoro, že jo? No ne každému se podaří takhle pestré. Tak ne každému, každému se podaří, nepodaří. Něco se podaří, něco se nepodaří. Taky se něco nepodařilo, že jo? Ne, že se jen dařilo. Dobře, tak možná si řekneme, co se nepodařilo. Za chvíli s Dagmar Bláhovou na Dvojce. Samozřejmě další věc, které jsme se nemohli dotknout s herečkou Dagmar Bláhovou, bylo i téma té emigrace, toho odchodu té Austrálie. Je to 20 let tvého života, Dášo, takže chápu, že to prostě prolíná asi pořád. A doteď to prolíná, nejezdíš tam? Jak teď to vypadá se světem Austrálie? Já jsem tam jezdila stále každý skoro 2 roky poslední dobu, taky jsem tam měla rodinu, teď jsem mi přestěhovala vlastně do Evropy. Ale teď je to dost špatný, protože Austrálie pouští do země 500 lidí denně. Naprosto to zavřeli, úplně se zbláznili. Sice mají teda opravdu malýho covida, ale třeba teď moje kamarádka, teda Australanka je tady, už měsíc čeká na letadlo, zrušili, nemůže se dostat domů a je to její domov. Oni tam prostě nepustí odtud. To jsou horory skoro někdy, jako, takže je to obtížný. Takže
teď Austrálie se stala vzdálenou pro mě, no, a chtěla jsem tam zase jet, že jo, samozřejmě to je můj domov, no, taky. To, teď to právě chci říct, já to vím od mojí babičky, která žila opravdu jako mnoho let v Čechách a mnoho let ve Španělsku střídavě za ten dlouhý život. No. A to se asi pořád ještě může měnit, jak člověk to, žije. To je tvůj domov. To je, to, kde, obojí je tvůj domov? Obojí, jistě. No. A teď úplně šílím, protože letos jsem nikde nebyla. Já prostě skutečně jsem se napoutala na ten oceán nebo na moře. Jo, a to mi tak chybí. Hrozně mi to chybí. Myslíš, že znát na zemích, které nemají moře? Na lidech? Na duších těch ano, lidí? Ano, zcela jistě. To je, jsou jiné. Každý národ má svůj charakter. Lidi jsou jiní. A to moře to... Lidi jsou v podstatě stejní, ale jsou jiní tím, jaké mají svoje prostředí. To teritorium, no určitě, ano, ale teritorium, co dělá to moře s člověkem? Obzor. Nekonečný. Obzor, svoboda. Rozsáhlost, takovou jakousi volnost. To mi strašně chybí. Když jsi přišla do Austrálie, tak si říkala, že jsi zastihla ještě v době velmi jako rozdělených mužsko-ženských rolí. No, velmi, no. Že tě i třeba, vím, že jsi vyprávěl, že třeba jsi musela v baru být jinde separovaná. Ano. Ovlivnilo to třeba i potom tvoje vnímání toho, že jsi založila divadlo, kde jste třeba uváděli monology, vagíny, je hra, která je dneska zase zakázaná. Víš, myslím, tohoto téma, to je absurdní, emancipace. To je absurdní, to mýtu, že vlastně najednou hru zakázali, kterou prostě nejdřív chtěli zakazovat, pak udělali díru do světa celého a najednou to zase zakázali, protože to je lidská hloupost, jenom to je všechno. Na to nemám já slov už. No, jak to právě vnímáš, když jsi zažila i tu úplnou separaci jako žena, asi neúplně příjemnou, přijít do baru a muset jít vedle než partner. A až do toho extrému, že ti hru o ženách vlastně zase zakážou, víš, ten oblouk. No, to jako... absurdní. Já jsem prostě, to se rychle změnilo v Austrálii, protože ženy tam začaly vystrkovat hodně rychle růžky, jo. A v podstatě ta emancipace tam byla velice rychlá a dost silná, ale... A kdy je správná a kdy ne? Víš, to jsem ještě myslela. Jako... No já bych, když se mě zeptala třeba Kraus ve svém pořadu, jestli jsem feministka, jsem řekla samozřejmě, ale já nejsem militantní feministka. Já si myslím, že prostě jako jsme dvě jiné osobnosti, muž a žena, samozřejmě absolutně od přírody, absolutně, a mělo by se to tolerovat a uznávat hlavně, ale zároveň jsme si rovní, když to dokážeme. No, co to znamená, když to dokážeme? Víš, přemýšlím. Co znamená? Co to znamená a dokázat? No, tak jako je to ve všem. Ve vzdělanosti, že jo? Ve schopnostech. V empatii. Což někde kulhá. Někdy v některých. No ano. A v těch věcech lidských schopnostech, jestliže máme vlastnosti lidské stejné, což máme dáno od Pána Boha. Máme tu možnost. Akorát máme jich asi v jiné kvalitě, jo? Tak proč ne? A v tom se právě doplňujeme krásně taky. To tvé divadlo ještě existuje, nebo už ne? Já jsem 16 let produkovala a jezdila, překládala, hrála. Intimní divadlo, viď to bylo? Intimní divadlo Bláhové dáši. Já jsem i knížky psala, to Bláhové dáši vždycky. A oni mi to někdo opravovali. Já říkám, ne, takhle to je, Bláhová dáša. Asi jsi víc tvrdohlavá nebo Bláhová? Já jsem obojí. Jméno jsem si nechala vždycky přes všechny svazky. Ale já jsem k tomu, jak jsem přišla do Austrálie, tak jak jsem měla tu výchovu z provázku a vlastně od malička jsem si připadala jako, nikdy jsem si nepřipadala, že bych měla dělat něco míň, i když v těch divadlech jsme měli ženský vždycky menší platy, samozřejmě měli. To si pamatuju, že největší plat mě Polívka, pak jsem měla jako já první ženská v tom, ale byl menší. Jo, a tenkrát to nebyly žádný platy, 1900 korun, že jo. Takže jsem si připadala, že jako, že se nedám nikde utiskovat. Já jsem tak nějak se narodila, no, takový kořen vesnický mám. Česká herečka Dagmar Bláhová, která nás mnoho let úspěšně reprezentovala v Austrálii, šířila dobré české jméno herečky zahraničí, je také pedagožka, k tomu já se chci právě dostat. Pedagožka na FAMU, pedagožka herectví. A tam přeci herci nejsou. Koho ty tam učíš? Tam jsou režiséři, ale zároveň tam je FAMU International, což je sekce, kde, na kterou jezdí každý semestr, mám 50 studentů, kteří jsou z Ameriky anebo i z jiných zemí, takže to se učí v angličtině. V podstatě jsem zavedla asi před tyto 23-24 let teď už, když jsem se vrátila, Acting Studio, což bylo určené původně pro ty lidi, kteří jsou za kamerou, pro všechny profese. Nejenom režiséři, kameramani i produkční, protože aby věděli, jaká je práce herce. I třeba a střihač? A třeba, no jistě, skript zásadně. Vážně? Aby ty lidi věděli, čím herec prochází.
aby si to zkusili sami, protože nejlepší poznání je si to zkusit. Co mají říkat, můžem a co se už potom nemůžou chtít. Prokecávat, aha, že jo, to já nemám ráda, ale můžou si to zkusit. Aha. Takže praktický workshop jsem dělala jako takový dílny, kde ty lidi se prostě v podstatě dostali zadání, texty určitý známých filmů třeba, a navzájem se režírovali, naskoušeli, pak to natočili, a pak se na to dívali. A třeba a hodnotili se. Prostě to je zkušenost, jo? Taková nezávazná zkušenost, kde si mohli ověřit, na co mají. A to tady děláš jen ty workshopy pro cizince, ale i pro naše? I pro české, režiséry. A kdo byl třeba z našich lidí, z kterékoliv této profese za kamerou, třeba hodně šikovný na to herectví? No je tam pár šikovných. Teď teda děláme taky nově 2 roky s Bohdanem Slámou, že děláme kombinaci režiséru a herců z Damu i z, i z toho, z Jamu, že přijedou a zkoušejí si prostě společně ve studiu určité scénky a natáčí si to a hodnotí si to. Takže vlastně to zkušenost jak pro režiséry, tak pro herce, protože filmové herectví v podstatě nikde neexistuje. A já jsem po svých zkušenostech teďko mi vyjde kniha psaná herectví a film nakladatelství AMU. NAMU se jmenuje, nakladatelství AMU. NAMU. A v podstatě to je nejen takový jakoby návod, který v zkušenosti jsem si vlastně vypracovala, jak se koukat na to, jak čtu scénář, jak ho čtu a jakým způsobem se dostávám k postavě a postavu před kameru v podstatě a tomu režisérovi. A je to i spolupráce režiséra a herce vlastně a naopak z pozice herce. Já to říkám, je to z pozice, psané z pozice herce a zkušenosti jedné herečky. Takže v podstatě tam je jako návod, ale zároveň taky zkušenosti od castingu, jaká je produkce, co ten režisér chce od herce, co chce herec od režiséra, co je dobré udělat, prostě co, a zkušenosti, jaké mám i s, vlastně s lidma, z ciziny, kde jsem pracovala, nebo z filmů různých. Tak to se tam jako prolíná, jakoby moje, je to taková kniha, to není skripta nebo něco takového, to je kniha, kde se prolíná, jak jsem učila a jaké mám zkušenosti a jaké zkušenosti měli ostatní. Protože jak si povídáme, ale vlastně na to téma odpovídáš tímto směrem. Téma o filmovém herectví. Jak prostě je, přece jenom vždycky se říkal, že jaký je rozdíl mezi divadelním a filmovým, a lidi říkali vždycky na Damu, říkali lidi jenom jedno dobré nebo špatné. Není to pravda. Jsou to jiné, to, jak to říkal, já budu citovat zase Malkoviče, který je můj oblíbený citát. Malkovič, když tady byl v Karlových Varech, tak říkal, když se ho ptali, jaký je rozdíl, říkal, stejná muzika, jiné instrumenty. Ano. Ano. No. Měla bys vyjádřit ve stručnosti, a najdem to určitě v tvé knížce dopodrobna, ale co je třeba to nejpodstatnější pro filmové herectví, pro toho herce? Co je ta hlavní vstupní brána, řekněme, do sdělení hereckého? Ústa mlčí, oči mluví. To je krásný. A platí to po celém světě? Tím chci říci od platí. Hry po jablko. Akorát přístup je jiný. Musím říct, že jsem třeba v anglosaských zemích dělala filmy, tak skutečně tam se dával ten základ na... Evropský film je jiný, jo. No, no. Tam se strašně dával hrozný důraz právě na scénáře. Oni mají skript doktora, takzvaný scénářový doktory, že to musí všechno být vypočítané na minuty, co se děje. Ale zase na druhé straně musím říct, že v těch anglosaských filmech umějí lépe zprostředkovat dějovou linku, než v našich filmech. U nás ten odkaz nové vlny je v tom, že na to se moc nedával žádný důraz. Naopak na image nebo prostě výraz a tak dále, nebo scénka, nebo obraz. Jo. To všechno je důležité samozřejmě ve filmu, ale jako vyprávět příběh, jo, to mě Američani skutečně excelentně, protože na to mají vloženě šablony, bych řekla. Takže podle toho jsme taky museli jako i herci postupovat v těch filmech anglosaských. Já jsem taky dělala hodně v australských televizích, ABC, SBS, Channel 7, Channel 9. To je taky asi něco jiného televizní práce. Je to jiná práce, samozřejmě. Teď už trošku taky ne, ale tehdy to bylo skutečně na ty 3 kamery, jo, na 3-4 kamery, takže to se musíš orientovat, pochopitelně, to znáš. Prostě musíš vidět, která na tebe bliká, kam máš ten čumák strčit, že jo? Ano. Takže to je taky jako taková praxe. Teď už se jede taky ruční kamera, má video, že jo, to už je trošku technika pokročila úplně. Ale podstata toho herectví se nemění. Podstata se nemění, protože musíš vědět, když říkáš slovo, že za tím slovem něco je. Jo, to není jenom slovo. A když mlčíš, tak je to v těch očích. Ano. Máš, když už jsme jmenovali toho Johna Malkoviče, koho máš oblíbeného ze světových a třeba našich herců? Kdo podle tebe tohle pro tu kameru opravdu má? Jako vrcholně. Pro tebe osobně, pro Dášu u televize, na koho se půjdeš podívat, zapneš si to? Já třeba miluju Kate Blanchett. Já to mám stejně taky.
mám ráda. Ale to je opět spojení vždycky u těch herců, těch filmů je spojení jakýsi vnitřního svitu. Hmm. Jo? Plus ta vizáž, která vyzařuje jistou krásu, která nemusí být vůbec žádná klasická krása. Jo? Hmm. To je u spousta herců. Jako jsem měla třeba ráda Max von Sydowa, jako svým způsobem. A z herců třeba mám ráda Jeffrey Rusheho, který je její kamarád. Hmm. Jako, jo? Tak ten ošklivý jak noc. A... Ale v podstatě to z něho prostě jede. Hmm. Jako je to fascinující. Hmm. Mě fascinuje to, když se můžu na někoho koukat na filmu a neotrhnu o něj oči. Hmm. Jo? Prostě mě zajímá. Ale to máme asi každý jiný, ale já si myslím, že nějak obecně ta kvalita tam je, proto ty některé hvězdy zůstávají, když ono to je zkomplikovanější, že ten ambiciozní svět je hrozně komplikovaný náš. Tak si vlastně, Dášo, říkám, v rámci té emigrace to už je totiž něco, co si vlastně nemůže současná generace vůbec představit, protože v pravém slova smyslu se vlastně emigrovat nedá. Jako dá se změnit země na bydlení? Ne, je to jiný pocit, nebo oprav mě, třeba se pletu, ale mám pocit, že tím, že není ostatý drát, tak není... No akorát to Bělorusko to má teďko, že jo, to no, zažívá. Tak samozřejmě, já teď myslím od nás, myslím no, teď od nás, náš člověk, ano, náš posluchač. Od nás, no já jsem si myslela, že se nikdy nevrátím. V té době, kdy jsem teda začala pracovat. To je vidět, asi no? Ta představa, že ten, kdo dneska nikdy odejde, tak ví, že se může vrátit. Ano, ano. A ty jsi odešla s tím, že už nikdy neuvidíš třeba Karlův most? Ano. Až tak. A hrozně se mi stýkalo po Staromáku. Se mi stýkalo, protože jsem chodila vždycky z koleje z Hradební přes Ungelt Staromák do školy na Damu. A jsem si říkala, tam mě, sice to moře mi nahrazovalo to genius loci toho Staromáku, jo, tyho starý Prahy. Ale teď mi zase chybí opak, že jo, samozřejmě. Ale říkala jsem si, že se skutečně nikdy nevrátím. Byli tady ještě rodiče, že jo, nic. To byla konečná. Takže na to si, tak jsem si to akorát do ty hlavy lila, že tím to končí, prostě hotovo. Jsem v jiném světě, tak se musím přizpůsobit, hotovo a jede se dál. No, to už dneska jako samozřejmě, dneska ta svoboda je taková, že můžete se pohybovat, ale on nám to zase koronavirus zamíchal, že jo, takže jsme tam zas, no. Vidíme. Co je teď před tebou, Dášo, když to není teď na chvíli, doufejme, že na chvíli, když to není Austrálie, tak pracovně, soukromně, cokoliv, na co se teď těšíš? Já už teď jako, ono to každá věk a každá doba v životě člověka má svoji nějakou takovou valuaci, jo. Takže já už teď se těším na klid, jenom víš. Já už prostě na vesnici někam a koukám se tam na krávy, jaký mají řád, jak na tom poli žijou spolu, jak tam jedna ta kráva vede ty mladý a oni všichni poslouchají, jak si žijou ten život jinak, jako jo. Návrat ke kořenům přírody. Ke kořenům. Takže nic nepřekládáš, krom knihy, která ale jo, jde. Tak teď jsem dodala tu knížku, tak to jsem musela něco dokončit, už jsem už ani nechtělo, ale dokončit něco, co jsem začala. To a na jedyště tě neuvidíme. No, teď asi ne, protože teď si uvidíme vůbec někoho, že jo? Co by se vzkázala teď Jiřímu Menclovi, když jsme s ním začali, ať s ním ještě i skončíme? No, tak to je těžký, tohle to říkám vždycky, že jo? Pusu ti posílám, chlape, měj se tam hezky. Český rozhlas 2. Rádio, které vás baví.